natáčíte? Dobrý den. Já prosím vás scháním časopis s Dagmar Havlovou Veškrnovou. Mám být na titulní stránce. Čeho ale? No, nevím, myslím, že to je story, teď nevím. Čeho? Nevím, co to je za časopis, ale jako viděl jsem ho tady právě. Mně to nic neříkal. Neříkám vám to? Co? Neříkám vám to? Ne. Nemáte ho určitě. Ale nenahrávejte mi tady. Jo.